Čtvrtek 21. března 1985. Do rytířského sálu Valšinského paláce v Praze přicházejí mladí umělci, výtvarníci, hudebníci, spisovatelé, architekti, herci. Přicházejí na tradiční setkání s předsedou České národní rady. 6 desítek těch, jejichž knihy, interpretační a herecké výkony, výtvarná či architektonická díla patří k tomu nejlepšímu, co reprezentuje naše současné socialistické umění. A kdo je mezi pozvanými? Takto se představuje akademický malíř Jiří Peca, v jehož ateliéru jsme byli včera. To je Svatopluk Skopal. Naše záběry jsou z úterní premiéry na jeho mateřské scéně v divadle na Vinohradech, kde ve hře Rafani hraje titulní roli Martina. To jsou knihy spisovatele Jana Cimického, jinak lékaře. Mezi pozvanými je i Miroslav Vladyka a jistě nemusím připomínat jeho roli učitele Karfíka v televizním seriálu My všichni školou povinní. I tuto televizní inscenaci jistě máte ještě v paměti. Ano, jmenovala se Budu ti psát a hrál v ní další z pozvaných Vladimír Dlouhý. Pak už začala slavnostní část setkání, kterou se zúčastnil i tajemník ústředního výboru strany Josef Havlín a další představitelé našeho veřejného a kulturního života. Soudruh Kempný jménem České národní rady přivítal všechny přítomné mladé umělce a poznamenal, že i když vlastně stojí na počátku své tvůrčí cesty, tak svojí prací, svým uměním už dokázali, že chtějí důstojně navázat na tradice naší socialistické kultury, že svým osobním příkladem, uměleckými výkony, výběrem repertoáru významně přispívají k formování životních postojů a názorů celé mladé generace. Proto soudruh Kempný zdůraznil, že naše společnost od nastupující umělecké generace očekává, že pomůže bojovat proti formalismu, proti rutině a pohodlnosti, proti rovnostářství, lajdáctví, že se postaví čelem k novým problémům a úkolům. Za všechny přítomné mladé umělce pak za pozvání poděkoval zpěvák Václav Neckář. Na dnešním setkání se hovořilo o současném umění, o tom, jaký by měl být hrdina příštích románů, divadelních her či televizních inscenací. A jaké jsou názory mladých umělců na toto téma? Já si myslím, že náš mladý hrdina, který pochází z naší společnosti, by se měl taky umět za něco postavit. A myslím, že nejlepší, za co se může postavit, je ta naše společnost. Myslím si, že mladí hrdinové dneška tak nejvíc v poslední době byli ukázaný v cyklu Tak se ptám. A líbilo se mi na tom hlavně to, že nebyli čistě kladný, že byli i záporný. A právě bojovali proti těm svým záporným vlastnostem. No a proto se mi taky v tom dobře hrálo, protože ty lidi byli prostě životní. A já si myslím, že mladý člověk zůstává především tehdy, když se nebojí jít po nevyšlapaných pěšinkách, když se nebojí jít cestičkou, kde eventuálně ho čekají trny nebo jiné nebezpečí a může přijít o košily a dává tomu vždycky přednost před krásnou a širokou asfaltkou, jak ostatně o tom mluvil před chvílí soudruh Kempný. Hrdina dnešních románů nebo dnešní tvorby nemůže být člověk, který se líbí jenom autorovi. Musí to být nositel společenských problémů, společenské morálky i konfliktů. A jen takový může zaujmout jak čtenáře nebo diváka, tak autora samotné.